Ale někdo musí vidět venku, nechceš vidět? Ne. Dobrý, máme v piči. Kámo, jdem tam. Píče, a víš o tom, že nás... No to je jedno. To ještě říkat nebudu. Tak tam do piči. Jdeš tam. Spal můj tát. Takže dívejte Tam lidi. vole, co bych tam dělal? Ty pičo. Dokumentační No. film. Tady to muselo hodně padat, vole. No, to asi bylo asi, zhořelo. když to hořelo, že? No, Myslíš, že to drží ještě? já si to vyfotím. Myslíš, jak moc je to podle tebe pevný ještě? Jo. Tady. Jo, prý jak moc je to podle tebe pevný? Jo. Dívej, co tam bylo. Co? Tam byl asi záchod. Ne, Jo. tam byl záchod asi. Ne, tam byl asi záchod. Ne, vole, jsem měl, tam byl asi záchod. Čekaj, prý někde ty druhý, jo, tady, vole. Co? Jak jsem tady byl měl, tak Všude, fuj. Dívej nahoře. Pičo. Co? Kamu, dívejte, kolik je. Vole, tak tam je to mega. Vy představ si, že bys tady byl v noci a tam vole v té díře by na tebe někdo Oh. koukal. Pičo. Natočíme, vole, AI video, to tam někdo vyleze. Babička. Dívej. Co to bylo? Daňo? To je asi hodně starý. Co? No tam? Tady bylo i rozpadlé auto. Já to vyfotím. Jdem? Jdeš? Jdeš první. Jsi starší. No já se Co bojím. jsi říkal? Ty jsi starší. Já rozumím, že jsem sračka. No dívejte. Cihly. Nějaký trn z cihou, dívej. A nesmím moc dělat zvuky hlasitý. Jo, A je hlasitý zvuk může pomoct. jo. Mně se zdalo, že tam někdo chodil. A to byl listek. Já jsem úplně leknu, fakt. Teď neděl hlasitý. Je to vyhasit. Dívej, tam jsem nebyl. Nikdy. Píčo, jsem něco slyšel. Jdem nahoru. No. Tady se schodí. Nebo co? Tam nejdu. Tam je to moc velký. Moc malý teda. Tam někdo bydlí, já jsem ty... Tady byly minulé dveře, já jsem je vykopl. No? Jo. To je tam? Tam to asi hořelo, tam to podle mě začalo hořet, dívej. Jo. Tam si dělali jídlo. Dívej, tady někdo bydlí. Tam má někdo postel. Tam někdo bydlel. Běž tam? Nejdu. Jdeš tam? Že to spadne, dívej, podle mě stojí tím a spadne to celý. No, dobrý. Teď dělali jedny borky, vole, na streamu, vole, potom nevím, jak to spadne. A zdechli obě dvě na místě, píčo. Zkus tam jít, fakt. Podívej se. Ty jsem to slyšel. Jdeš tam. Tam. Tam? Jo, a spadnou na mě ty desky, že? Jedny ty borky. Fakt zkus. Já jdu za tebou hnedka. To bych chtěl. Čau, ty se stráč. Jsem. No mám holku, jo. Já nemůžu nechat samotné, já musím Kamu, krmit. dívejte. Teda, já musím živit. Ty hustý.